recenze, ani žádná reklama. Popíšu vám pouze dojmy zarytýho petrolheada mě po pár dnech života s elektromobilem. Sedím za volantem Mercedesu EQB 350 Formatic. Je to čistě elektrický SUV o výkonu 217 kW. Kapacita baterií je kolem 70 kWh. Auto má pohon všech čtyř kol, má dva elektromotory, jeden na zadní nápravě, jeden na přední nápravě. Udávaný dojezd je zhruba 400 km. Co mě velmi příjemně překvapilo, jsou jízdní vlastnosti EQB. Zrychlení je konstantní z 0 až do 160, bez jakýkoliv prodlev, bez jakýhokoliv přeřazování. Elektromobil prostě nemá převodovku. Nedochází k žádnému řazení. Díky tomu je odezva na plyn neskutečně rychlá. Z 0 na 100 tohle auto zrychlí za 6 vteřin. Díky bateriím rozloženým v podlaze má auto těžiště neuvěřitelně nízko a jeho stabilita v zatáčkách je neskutečná. Jízdní dojem i přes vyšší váhu lehce přes 2 tuny je opravdu impozantní. Jasně, na elektromobilu je nejdůležitější baterie. S bateriemi není tak jednoduchý život, jako v případě konvenčních spalovacích motorů. K baterii se musíte chovat stejně jako k vašemu mobilnímu telefonu nebo kameře. Nesvědčí zima, mrazy, nesvědčí dlouhodobé ponechání s nízkou kapacitou a bateriím nesvědčí ani extrémně rychlé dobíjení. Ideální je pohybovat se s kapacitou někde mezi 20 a 80%. Co to znamená? Že reálně budete nabíjet zhruba po 300 km. Já osobně nabíjím, jak se mi to hodí. Když zrovna jsem někde a stojím tam 20 minut, kde je dobíječka je, tak byť mám třeba 70%, tak to tam prostě na tu čtvrt hodinku 20 minut připojím. Doba, kterou strávíte u dobíjecí stanice, záleží na tom, jak rychle chcete dobíjet. V případě, že někam spěchám nebo jedu delší cestu, nemám chuť se někde zastavovat, čekat, využívám nejsilnější dobíjecí stanice, které mají 150 až 300 kW. V tu chvíli jsem schopný 60% kapacity tohoto elektromobilu dobít zhruba za 20 minut. Vysáje mi to z peněženky ale 900 korun, což je zhruba dvojnásobek, co bych na tu samou vzdálenost, těch 200 km, utratil s dýzlovou oktávkou. V případě, že mám zhruba hodinku na oběd, můžu využít 50 kW stanice, kdy dobití takového auta do těch 80% trvá zhruba hodinu. Zaplatím za to zhruba 450 korun. Což je zhruba stejná cena, kterou bych utratil při jízdě konvenčním spalovacím motorem. Pakliže mám ale více času, to znamená jdu třeba do kina nebo na nějaký nákup s rodinkou, kde vím, že tam strávím aspoň 2 hodiny, můžu nevyužít nejpomalejšího nabíjení, 22 kW stanicí, pak samozřejmě těch 40 kW, který dotlačím do baterek, mě vyjde na nějakých 235 Kč a v tu chvíli jsem na polovině nákladu konvenčního spalovacího motoru. Prostě čas nabíjení rovná se utracené peníze. Co dodat?
žijeme v budoucnosti a na podobné auta si budeme muset zvyknout. Musím však říct, že mi to docela chutná. To je podle mě v tuto chvíli problém, o kterým se ještě úplně moc nemluví, je hašení elektromobilů. V případě splanutí, jestli jste viděli na YouTube video, jak hoří elektromobil, to se prakticky nedá uhasit. Hasiči na to mají postup, že přivezou obrovský kontejner, tam elektromobil zvednou, ponoří a tam čekají, až všechny baterie dohoří a až se prostě elektromobil uhasí. Což je velký problém, pakliže elektromobil parkuje v podzemních garážích. Představte si, že chcete dostat hořící elektromobil z podzemní garáže ven, tak abyste ho mohli jeřábem spustit do kontejneru s vodou a uhasili ho. To je nemožný. Dokonce v Olomouci je při vjezdu do parkovacích garáží značka, kdy nesmíte do těch garáží s elektromobilem. Ještě k té rekuperaci. Rekuperace je vlastně při brždění nebo příždě z kopce dobíjení energie zpět do baterií. Rekuperaci ovládám pádlama pod volanty. V tuto chvíli nerekuperuju vůbec nic, respektive vydávám trochu energie. Rekuperaci si pomocí pádel na volantu nastavuji různou intenzitu. Nyní třeba nešlapu vůbec na brzdu, vozidlo zpomaluje a rekuperuji zhruba 50% intenzitou. V případě, že úplně pustím plyn a pojedu z většího kopce, tak najednou rekuperuji z obou elektromotorů. A při jízdě z takového kopce, když zapnu intenzitu rekuperace na 100%, dívejte, jak vozidlo zpomaluje silně. Tohle EQB je vybaveno tažným zařízením. Bohužel po připojení přívěsu dojezd takového elektromobilu klesne až na 50%. To znamená, že po cestě do Itálie budu místo co 200-250 km zastavovat co každých 100-150 km. Jízda s kolama na střeše nebo z rakví mi ubere třetinu dojezdu. Život s elektromobilem je jako život s manželkou. Prostě si na to musíte zvyknout. Podívejte se na ten nádherný západ slunce. Tak, a teď si v praxi ukážeme, jak probíhá takový dobíjení. Pro dobíjení je mít potřeba stažnou aplikaci. Tady máme stanici, která má zhruba 300 kW. A po načtení QR kódu. Dobře, nefunguje. Tak si prostě vyberu. Tady. 1,42. Připojím kabel. Vozidlo nabíječku zamkne, tak aby mi to nikdo nemohl vytáhnout. A spustím nabíjení. Jo? Tak. Vozidlo se mi nyní nabíjí. A jdeme se podívat dovnitř, jak dlouho nám bude trvat nabití z 80 do 100%. Ono nabíjení z 20 do 80% trvá zhruba tak dlouho, jako dotlačení posledních 20% z 80 do 100 do té baterie.
Ještě si ukážeme, jak neskutečně rychle to auto zrychluje. Protože teď není provoz, můžu si dovolit tady zastavit. A z nuly, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest vteřin mám tam stovku. Konstantní zrychlení až do 160. Kde se však akcelerace zastaví. A to mě stálo 1% baterie.